Dneska pro vás máme úplně speciální taste test. Vezmeme vás na cestu kolem světa. Toto jsou naše pasty a my si je teďka postupně ochutnáme. Jako první tady máme vanilkovou, takže se vydáme na Madagaskar. Já to krát trstám. Přiznám se, vanilkovou pastu jsem ještě neměla. A to je moc dobrá. Jako jestli jste tým vanilková zmrzlina, tak podle mě jste i tým tato zubní pasta. Dávám 10 z 10. Další tady mám zázvorovou, čili se vydáme do Indie. Já teda v Indii nikdy nebyla, to se přiznám, ale tuhle pastu ráda ochutná. Schválně nám pak napište, jestli vy už jste někdy zázvorovou pastu měli. Je taková mnohem víc fresh. Ten zázvor je tam jako jemně cítit, ale není to nějak, že by zázvorový čaj. Ne, tak jako lehonce. Moc dobrá, ale přiznám se, víc mě asi zatím nadchla ta vanilková, takže dávám 9 z 10. Tentokrát se vydáme na Srí Lanku a mám tady skořicovou, a to teda úplně nádherně voní, skořicovou zubní pastu. Tak to je moc dobrá. Jako upřímně, pokud nemáte rádi skořici, tak vám podle mě nebude chutnat ani tady ta zubní pasta, protože je opravdu výrazně skořicová. Ale já skořici miluju, takže dávám 10 z 10. Mám tady příchuť gin tonic Anglii. V Anglii jsem byla, gin tonic jsem pila, takže tady to mám s čím porovnávat. Takhle, nemusíte se do komentářů přiznávat, jestli máte rádi gin tonic, ale tuhle pastu budete mít rádi určitě 10 z 10. Naše poslední výprava je do Thajska. Mám tady kokosovou. Já se trošku přiznám, že zase taková velká faninka kokosu nejsem, ale samozřejmě této pastě dám šanci. Taková jemňoučka, fakt dobrá. To si myslím, že bych chutnala i dětem. Je to blbý, jo, ale musím zase 10 z 10. Je to tak, nemají být všichni tak dobrý. Napište nám do komentářů, jaká příchuť by reprezentovala Českou republiku.